Dobrý den, pleny a politiky je potřeba vyměnit jednou za čas a to ze stejných důvodů. To my podepisujeme s Pavlužou. Pavluš jen částečně, jak vždycky říká. Řekl to Mark Twain a... Já mám za to, že se přihodí, že dotyčné nebo dotyční nejsou často včas vyměněni a pak sledujeme jenom, co s tím historie udělá a ne vždycky se z toho poučí, aby ti další odcházeli a, nebo byli odejti včas. S Pavlušou vám tu vyprávíme příběhy těch, kteří ovlivňují naše životy, příběhy, které se často vůbec nestaly a předjímáme budoucnost, která řekněme, je ve hvězdách spíš si říkáme často, že tak to nebude. Bejt? Přesně tak. Ale přesto má náš podcast racionální základ. Naprosto. Dobrý den, z platformy Dataran vám přeje Pavlína Wolfová. Dobrý den, Pavel Novotný. Pavluško. Pavluš, ano. 3. ledna 2020 jsme se dozvěděli, že při americkém raketovém útoku na letiště v iráckém Bagdádu byl v noci na pátek zabit velitel iránských elitních jednotek Kásim Sulejmání. Sulimáni podle Pentagonu aktivně připravoval plány na útoky proti americkým diplomatům v regionu a na vojáky v Iráku a jinde. A o něm tu bude řeč, protože Kásim Sulejmáný byl klíčovým mučedníkem, strategem, bez přehánění, celebritou. Na jeho příběh lze skvěle dokumentovat, kdo jsou revoluční gardisté, kteří fakticky řídí politiku nejen v Iránu, ale také Iráku, Syrii, Jemenu a tím i v Izraeli, na Blízkém východě a v USA. A to... Nech mě ještě chvíli číst. Dobře, dobře. Podle agentury AP. Můžou útoky na vysoce postavené šícké představitele přinést zlom ve vývoji událostí na Blízkém východě? Lze očekávat tvrdou odvetu Iránu a všech sil, které v regionu podporuje. Útok bude namířen proti zájmům USA a Izraele. Tohle se psalo v roce 2020. Tedy se ptám, žije duch Sulejmáního, o němž jsem začala. Jak je to? Přežil svoji smrt? Přežil svoji smrt jako celebrita, jako symbol. Revoluční gard. je to jedna z nejviditelnějších tváří v Iránu, v Libanonu, na spoustě míst. Kasim Soleimani prostě je v klipech, na plagátech, pomalu na hračkách a, a obalech potravin, když to přeženo. Ale důležité je, že přežili revoluční gardy, který on řídil, respektive řídil jejich speciální jednotku, učenou pro e, operace v zahraničí. A to je, myslím, pro svět důležitější, protože dneska jsme svědky souboje USA a těchto revolučních gard. Co jsou revoluční gardy a co je cíl, co chtějí? Revoluční gardy jsou naprosto zvláštní organizace a se přiznám, že jsem jima do jisté míry fascinován jako profesně, protože to je stát ve státě. To uh, Revoluční gardy jsou armáda, která vznikla vedle pravidelné armády, která se zodpovídá jenom nejvyššímu vůdci Iránu, která prakticky vůbec Nespolupracuje se státem, žije nad státem, žije nad zákonem a neplatí daně. Má vlastní letiště, dokonce bašuje zboží země do Iránu domů. A jsou to lidi, kteří v podstatě jediným jejich cílem je za obsadit mocensky co největší část Blízkého východu a především. Dotlačit iránský vliv až ke středozemnímu moři. No to, jako bez mapy to tak divně vypadá, ale v podstatě schlamsnout části Syrie, Iráku, Iránu a Libanonu do velkého mocenského spolku, který bude zaštiťován Tehránem a šíckým náboženstvím. Zní to divně. Jinými slovy, abych to zjednodušil, revoluční gardy jsou jak se říkalo, prodlouženou pěstí, nebo dělnickou rukou, pěstí, pro, prodlouženou, prodlouženou rukou. rukou iránského režimu, který usiluje o to, aby ovládl Blízký východ a aby Izrael skončila. Jejich hlavním cílem je bojovat na všech frontách proti Izraeli. Uh, pojďme se podívat na toho, kdo to celé dal dohromady a ke komu se tihle obracejí, přestože umřel už v podstatě poměrně dávno. Hmm. 2013, říkám to správně? Uh, jo. Kasimu... Ne, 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 2020. 2020, pardon. Kasimu Pojďme si říct, odkud vzešel, odkud přišel, kde se narodil. Narodil se v naprosté vesnici, kde prostě žilo nějakých 300 uh, rodin, kde jeho rodiče uh, vzpomínají, jak museli chodit pro vodu do potoka, kde prostě uh, elektřina byl zázrak. Uh, tenhle kluk, který byl od malička jako chytřej a bystrej a to se projevilo i později. Dokonce jeho nepřátelé tvrdí, že kdyby žil v jiném režimu nebo v jiném, narodil se v jiné rodině, tak by pravděpodobně šel na univerzitu a udělal by možná úplně jinou kariéru. Tak tenhle kluk se narodil tadyhle v jeho východním Iránu v místech, kde vlastně prostě se, se iránská elita, teheránská elita, nikdy nevyskytla. Je to prostě místo, jako nevím, ty vždycky nemáš ráda, když tu připodobňují k Čechám, ale nějaký Bruntál nebo něco takový, a pardon, prostě něco někde, dobře, dobře, nie? prostě tam, kde je to úplně na kraji to, to, Já to zkusím odrazit, já to zasadím do kontextu. Uh, uh, začnu citátem z knihy Shadow Commander. Ano. Když se Kásim narodil, jeho rodina nevlastnila téměř žádnou půdu. Pozemková reforma jim mohla pomoci a šáhovým záměrem bylo získat skrze ní věrné podané, jenže reforma se docela nepovedla a Sulejmániové se z bezzemků proměnili v rodinu těžce zadluženou, což je v kraji důvodem k hambě. Přesně, takže. ona... vysvětlit ten kontext? To, no. O čem mluvíme? Reformy Šách, a no. nepovedlo se mu to? Zjednodušeně řečeno, Šách chtěl modernizovat celou zemi a součástí tady tohohle procesu byla pozemková reforma, kdyby prostě ty lidi e, prostě pracovali konečně na svém, Ovšem, e, díky tomu, že ta reforma nebyla úplně důsledná, nebo respektive nebyla domyšlená, tak spoustu lidí uvrhla vlastně do těch dluhů. Takže to oni zeměná... si pronajali e, nějaké, no nějaké no. pozemky a zadloužili se. No, jde o to, že to hlavně poznamenalo život toho pozdějšího tady šéfa Blízkého východu, protože on uh, musel tvrdě pracovat, aby pomáhal rodině, a když potom vystudoval co si jako střední školu prostě dostal diplom a stal se profesionálem, jak se říká v tom kraji, tak uh, stále posílal peníze domů svýmu otcovi, protože prostě nebyly prachy. A když teda se mluví o zbíračený rodině, tak je to trošku přehnaný, je to taková trošku režimní věc, ale jako rozhodně to žádný boháči nebyli už, protože to bylo fakt na kraji. Mimochodem, co mě přijde jako dojemný, že on vlastně, když potom jako se vypracoval, byť jako v divném režimu a dělá divné věci a podporuje terora, kde si co si jo, tak se vlastně na tu vesnici nezapomněl, nechal tam postavit skrze rodinu bytelnou mešitu a dokonce dílnu na výrobu byliných léčiv, takže jako tu svoji mini vesničku, tu svoji mini vesničku jako neopustil úplně. Ale on potom se dostal právě do, do, Kemranu, což je město, řekněme, já nevím, jak se to říká v Čechách, krajský nebo okresní nebo tak něco. A Kermánu, pardon. A v tom se dostal konečně místo s trvalým platem a začal žít ve městě a tam se začala formovat jeho světonázor, který je zajímavý tím, že vlastně my nevíme, jestli byl nutně jako vyděšený z toho města, když tam viděl, jak tam holky chodí po ulici a, a, jako beztrestně se baví s klukama. To se právě neví, jestli, jestli se tam úplně toho účastnil, rozjel se tím směrem a třeba se mu to nějak znelíbilo. Více on byl fakt kluk z Venkova, ale jako úplně totál. Jo? A tam ty rozdíly byly tehdy velký. Přijít i do malého města, nám popisuje ten jeho životopisec, autobiograf, jo? říká, že to muselo být šílený pro ty kluky. Na najednou prostě viděli společnost, která jako funguje jinak. Jo. Navíc v těch 70. letech, my máme představu, že v Iránu v 70. letech díky té islámské propagandě, že to tam bylo jako špatný, ale v podstatě nebylo všechny ty fotky, které pamatuješ si, jak jsou vždycky ty holky v minisukních, to je teda z Teheránu nebo z velkých měst. Ale i tady v, prostě v Kermánu jako prostě je to... No takže přijel tam, představujeme si, spadla mu čelist. Ano a uh, mimo jiné tedy asi se upnul ke sportu. Pro, no, pro té ručníky jak Jak se to jmenuje? No, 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 no. Posiloval je, posilo... v tělocvičnách, dokonce to tam trénoval. No, jiné, no, no. předpokládám, že ne, asi holky, že jo, to by to, by to, asi nedal, asi to nebyl. By nedal. Ale hlavně, to by nedal, ale hlavně i, že dostal černý pásek v karate. Jakože on byl jako takže tím jsme si odpověděl, jak na to zareagoval, když přišel do toho města viděl ty holky v těch sukních, šel radši cvičit. A cvičil tak tvrdě, až měl černý pásek. to je moje verze. To je tvoje verze, asi je pravdivá. Já teda jenom z těch knížek vím, jak to vypadalo v Kermánu v té době. Ale jako bylo to samozřejmě mnohem volnější, než na té vesnici, kde prostě panovaly ty tradiční pravidla. Navíc on teda se dostal k náboženství tam. Zase to bývá tak, že ty lidi, když přijdou těch velkých měst, to ten ten proces urbanizace to provází po celém světě. A oni se cítí ztracený a nacházejí si nějaký, řekněme, motivy, jak přežít jo, v tom městě. A jedním z těch motivů, a což bylo i v případě Kasima Sulejmány, bylo zřejmě náboženství. Že oni se vlastně obrátili k náboženství, který znali, což je pro ně jako jistota. No a uh, typicky to je mimochodem tak, že se spekuluje, jestli kdyby s, s ním prostě do toho města přijel Bertranec, který se zajímal o tu řekněme radikalizovanou verzi islámu a i o politiku, což prej nebyl úplně příběh Kásima Sulejmány, který spíš posiloval. A nebo dělal kariéru jako ve hospodářské společnosti. A díky tomu Bratranci se možná stal tím, čím je. Protože e, začali chodit na kázání e, člověka, kázání myšleno-šítskýho, duchovního, který byl chráněncem člověka, který se jmenuje Ali Hamenei, a je to pozdější, nynější nejvyšší vůdce Iránu a nástupce Chomejního, a je jeden z nejvyšších lidí islámské revoluce. Takže už před revolucí on se setkal s, s, těma, nemstou, s, tou, nemstou, eh, způsobem uvažování o islámu. Tak to máme Sulejmaního útle eh, mládí. Eh, pojďme Čakaj, proměn, si vyprávět. Eh, šafránová zmrzlina, jedla to někdy? Tam on tady říká, na stála. Nejedla jsem to, na, na bazaru stála dvoupatrová kavárna podávající šafránovou zmrzlinu a sorbet. Sorbet je? Sorbet je, že tam není smetana. OK, OK, OK. Mladíci z venkova se všem. Ne, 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 ne. Mladíci z venkova poprvé viděli, jak si mladí a nezadaní lidé v celku bez problémů vyměňují zamilované dopisy i přísliby budoucích vztahů. To muselo být pro ně naprosto šokantní. Není tam vůbec líbačka ani zmíněna, to asi nešlo, vědě. To bych řekl, že nešlo, ale podle mě se o to snažil i on, on jako neměl úplně špatnou pozici. No tak tady píšou v té knize, kterou už jsem zmiňovala, no. hagiografické uh, životopisy budoucího velitele, o tom nic neříkají, ale jako mladý zvědavý muž jistě některá z lákadel ochutnal. To ano. je hodně hola, opatrnický to životopis. To je ano. Pojďme uh, si říct, kdo byli jeho rodiče, z čeho vzešel. Otec Hasan. To, to byl uh, úplně drsný mimo týpek, který opravdu jako celý život ostře makal zemědělství na zahradách a tam. Uh, on tam žil celý život, žil tam od roku 1922 až do roku 2016, až tehdy zemřel, takže žil docela dlouho, že? nějakých 78 plus 16, no to je 90 let ne nebo kolik. No, skoro, ano. No. A uh, byl právě takový vtipný, takový týpek, který tam tu, tu vesnici dával dohromady, ale prostě rázovitej. No, jako více no hlavně méně... tu vesnici nikdy neopustil. Přesně je tak. Prostě tenhle no, typ člověka. No, a, a taky jako při všichni ústě velký vzdělání neměl, že jo? Prostě to, co věděl, se dozvěděl v Mešitě a, a, a po okolí. Uh, jinak teda děti. S... S matkou ho měli poměrně pozdě na tehdejší dobu. Ve 33. měli první dítě, no, což jakoby dneska nám přijde ve střední Evropě normální, ale v 50. letech v Iránu rozhodně ne. Tedy jemu bylo 33, maminka bylo byla no. pravděpodobně mladší. No, no. O té nevíme nic, to vůbec málo, nevíme málo, uh, no. jméno ani, což je zajímavá Já myslím, věc. Já jsem to hledala to asi hledá. Podle mě se jmenuje Fatima taky, jo? Jako, což je běžný v islámském prostředí. Mimochodem, Když nevíš, to... jak jako označit z té oblasti, tak řekneš, že je Fatima. No, ale tak jako skrz Korána, jako prorokovou... Eh... Tomu rozumím, ale pojďme si říct, to je prostě paní, víceméně bezejména. Víme, že to byla prostá žena, tvrdý život, ostatně vedle Hasana Přesně. to ani jinak nešlo. A teď pozor, jo, to mě zaujalo, její pohřeb. Ano. Bohužel jsem přeskočila zřejmě 90 let pěkného života. Hmm. Ale se tvrdého života, no? Řeknu, budu si dát následující. Jde o politické barometry. Nic není nad režimní pohřeb v íránu. Kdo z jaké frakce se zúčastnil? Kdo dostal trojí polibek? Kdo poslal gladioli a vzkaz? Tyto události jsou často větším nasvícením státních záležitostí než volby. V tomto světle byl událostí roku jistě pohřeb matky Kásima Soleimányho, velitele elitní jednotky Revoluční gardy, který se konal v Teheránu minulý víkend. Psalo se v září 2013 v Iran Wire. Ale pozor, zpráva po pohřbu pokračuje. Pořád nevím, jak se maminka jmenuje, není to v tom článku napsáno. A článek pokračuje. Vyjádření hluboké soustrasti, zaslána nejvyšším vůdcem Alím Chamenejím, převýšila průběh událostí. Byla nahlas přečtena a popisovala solejmányho službu islámu a muslimům jako. Cený poklad. Ano. Na to Sulejmání poněkud nezvyklým způsobem předal z toho pohřbu vlastní zprávu nejvyššímu vůdci, ve které se označil za zahanbeného a poníženého před Chamenejího přízní a prohlásil své přání obětovat se jako mučedník jako očkodnění. Solejmány pokračoval v označení Chamenejího za nepřekonatelného vůdce a pravou hlavu muslimského světa, zdůrazňuje tak svou ideologickou příslušnost k němu a celkovou poslušnost vůči nejvyššímu vůdci. Tak v tohle se překlopil pohřeb a trizna za no, maminku Solejmányho. to je normální? Celkem jo. Tak ta máma, to je důležitá figura tam v tom světě. Bez pochyby. A obecně k ženám, my máme představu, že se Iránci k nám chovají špatně, což jako ano, pokud jde o zahalování a podobné věci. To je prostě pravda. Ten konzervativní částí společnosti se chová naprosto perverzně vůči ženám a je schopná je ubít kvůli tomu, že nemají šátek. Na druhou stranu, ty vztahy uvnitř rodiny jsou jiný. Ty vztahy uvnitř rodiny jsou takové, že ta matka speciálně má velikou úctu uvnitř té rodiny. Já jsem jí tu, jí tu úctu veřejně projevoval, už i jako důležitý člověk. A ona, když to řeknu pitomně, nebo zjednodušeně, ona vlastně má pro ten režim a pro tu zemi nebo a největší cenu jako matka Kasima Sulejmaní. To je ta, která jako vychovala a dala Iránu tohohle z toho bojovníka, tohohle z toho v úzovkách vůdce, který všechny ty ostatní síly jako prostě zahluší. Jo? Čili ona přesto to své mateřství je tam jako, jako opravdu jako No, ne ale ale co je důležité, je, že tohle kolem toho jsou politické hrádky. Prostě tam jde o to, že on je představitelem jednoho směru, Revoluční gard, a teď se tam vy, různí lidi objevují. Je to vlastně podobně, jako když přijdeš třeba na svatbu někoho. Jo? Tam se taky vždycky na těch svatbách těch politiků říká, a on tam taky přišel někdo z opozice, anebo nepřišel. nebo tak. No, Co mě na to ale zajímalo, jak jsem tady citovala uh, tu jeho zpětnou vazbu na uh, vyjádření hluboké soustrasti Chameneim. Ano. Uh, jak je to v tomhle světě vlastně s nějakou mírou submise? Teď ten uh, solimání prostě je všechno, jenom nesubmisivní submisivní uh, frajer. A na druhé straně chamenei chápu vyšší bere, ale tohle je hodně moc. Když to řeknu tvrdě, Zkus tak… Mi to vysvětlit. Ne všechny slova, které se Firánu řeknou, jsou myšlené tak, jak se řeknou. Tak tomu už vůbec nerozumím, vysvětli to. <laughs> no, to znamená, a... že si možná Soleimani nemyslel, že Chameneji je nepřekonatelný vůdce a pravá hlava muslimského světa? On, on tím svým způsobem políbil prsten a jako řekl ano. Ne, ne říkáš, políbil prsten, já bych řekla, že už mu nekoukají ani tenisky. <laughs> to jo, ale chci tím říct, že tohle je ten orientální květnatý styl a oni prostě těma frázema, který používají, chtějí víceméně říct že je to, je to, tak, jak to je, to znamená, Sulejmání říká, z toho pohřbu zkazuje chamenej mu, já jsem tvůj člověk, můžeš se na mě spolehnout. Takhle to je. Protože tam taky by mohl jako tomu Chamenejovi nic neříct, Chamenejmu, a, a, začali by se lidi jako bavit, začali by třeba spekulovat o tom, že revoluční gardy na toho Chamenejho mají políček. To, to, no, to, to, je, prostě jenom takový... Předkopní je... detail, tady jsou revoluční gardy, které jsou tam mimo Přesný. systém, v podstatě jsou takový zdvižený prst pro všechno, co funguje v systému a představitelem toho systému je Chamenej. Tak... Ale Chamenej je nejvyšší velitel, Oni se, revoluční gardy se spovídají přímo Chamenejmu. Takže to je vlastně jedna parta ve v podstatě. A e, když, když, to čteš jako iránec, tak si řekneš, OK, e, revoluční gardy se Sulejmanem v čele nebo v čele jako z jednoho z důležitých oddílů jsou pevně zahamený. To je to poselství, který si o toho odnášíš. A tohle poselství si vymění na pohřbu matky. Protože, protože to je dobrá událost. To komu. je dobrá událost, protože matka je, matka. je zásadní, Přesně. důležitý bod v a tom můžou, světě. A můžou se tam sejít i lidi, kteří by se jinak třeba nesešli. Víš, jakože tam můžou i přijít lidi, který jako řeknou: nám líto, že maminka zemřela a zrovna si tam vymění spolu nějaký komunikace. Prostě je to uh, da, ta perská iránská politika není tak úplně jednoduchá, jak se nám zdá. Oni tam mají různý klany, mají různý jako skupiny a ty skupiny mezi sebou svým způsobem A vědán. do toho ho hovoří tímto kódem o, -o, -o spoustou věcí, které vlastně ani vlastně mezi řádky tady nemůžeš číst. To je vážně úplně na komoru. Je třeba, je třeba taky říct, že třeba, když ti iránec chce slušně neodpovědět, tak něco furt říká a vlastně z toho nic se nedozvíš. Oni mají prostě jako, nebo, nebo dokonce jakoby zalžou, aby tě neurazili. Je to je tam jako fakt není úplně jednoduchý. <laughs> oni jsou vlastně rádi, když mluví s někým z západu anglicky, protože můžou používat jako jiný druh řeči. To znamená, oni s tebou mluví mnohem jasněji, než mluví třeba mezi sebou. Ale kolikrát začnou mluvit svým kódem anglicky. A jako taky nevím, co si z toho má vodný. Spíš jako je to, je to prostě vlastně složitá mocenská hra a je to i třeba dost těžké se to naučit i vlastně pro ty Iránce samotné. A chápat to, ale ty jsi tam byl, ty jsi to pochopila, budeš dál nevím. o tom vyprávět. Pokusím se. Jsme v bodě v roce 2013, ano. pohřeb maminky Sulejmáního. A teď přijde, pozor, Pavlušová oblíbená pasáž, protože to, co přijde, líčí až neuvěřitelný vliv žen v tomhle světě. Cér, manželek, milenek a v tomto případě přímo na Sulejmáního příběh. Potažmo příběh zbytku světa, protože ten Sulejmán je velký hráč. A vy si to poslechněte. Pokud chcete znát příběhy politiků, kteří žijí s kočkami, radí se smrtvými psy, zahrabávají vlastní děti do písku, anebo spí s příbuznými a třeba zkoušet pochopit jejich motivace, proč to dělají a často ani nesklívají, něco to stojí. Konkrétně 149 korun měsíčně. Tím říkáme, že děkujeme, že s námi jste. My jsme s vámi taky rádi, ale když si koupíte předplatné, naše vztahy je to jen vylepší. Předplatit si nás můžete na Hero Hero, Patreon a Gazetisto. Děkujeme, pokud zvažujete vytáhnout bankovní kartu, protože ano, pleny a politiky je potřeba jednou za čas vyměnit ze stejných důvodů, ale možnost kvalitní zábavy a poučení je moudré si zachovat. Jsme tu a děkujeme vám za přízeň.